Vážení knihomolům, vítáme vás s Deniskou u nového videa. A tímto teda otvírám opět takovou tu, jak to říct, ta etapu, kdy si budu, kdybych chtěla natáčet více společných videí s lidmi, které mám ráda. A Deniska je první, takhle mi obnovila tady můj život. Přesně tak. Hned na začátek. Deniska v době, kdy natáčíme tohle video, ještě nemá YouTube kanál, ale v době, kdy vyjde tohle video, tak už ho mít budu. Jo, chytáme se. Takže já jsem vlastně odevzdána tobě, aby si to fakt založila, abych já to mohla vydat. Jakož jsem ti to slíbila a sliby se plní, Teď už ti lidičkové se pojede do popisku videa, aby našli tvůj YouTube kanál, tudíž tam musí být. Takže to, jo, takže abychom to natáčeli zbytečně, tak jo, v popisku je odkaz na Denisku, na YouTube kanál Denisky. Budu se na vás těšit. Která začne natáčet, já s toho mám hroznou radost, protože se na to fakt mega hodíš. My jsme tady vlastně úplně neplánovaně, protože kdyby včera touhle dobou ještě nám to někdo řekl, že tady dneska budeme, tak to vůbec ani jako... Jo, tak se vysmějeme tomu. Vidíte, že máme tady gang. Prostě gang Jack. A máme v plánu natočit 4 videa, tak snad to vyjde, protože zase jsme trošku tlačení časem, protože večer snad doufám půjdeme na jednu přednášku s paní z druhé světové války, bude povídat, jak přežila. A takže tohle video je taková rozehřívačka, ve kterém vám ukážeme knížky, které jsme včera, které jsme včera koupili. A nebo které si Deniska dovezla sebou, takže taková rozehřívačka, ale Denisko, na začátek určitě nechceš nám o sobě něco povědět, nějaké takové jako... Tak, miluju psy, zvířata, miluju básničky, knížky, přírodu, usměvaví lidi, filmy a samozřejmě Titanic a ano. Spoustu dalších filmů, které máme společný, třeba Nicholas Sparksem, máme obě dvě. S láskou Rosie třeba, no, na to se podíváme, doufáme dneska, uvidíme, nebo dneska, prostě... nebo v nejbližší době. Jo, a Pearl Harbor, máme rádi obě dvě, oba dva, protože on je to film hlavně o přátelství, no, Danny a Rafe, že? Nemůžeme říct, který ho máme radši, no. Protože to prostě nejde. Každý je originální něčím jiným, každý prostě v každém něčím. Byla taková ta blbá situace, no, trošku tam nastalo. Ale i tak prostě, to bylo hezký. A četla jsi nejtemnější hodinu od Barbary Esknové? Nečetla ještě. Tam jsou taky dva úžasní, úžasní hrdinové, Tony a Ralph. Jsou skvělí. No, tak jo, takže Denny, tak klidně začni. Tak já začnu tím, co tam momentálně čtu. Protože já málo kdy narazím na člověk, nebo spíš takhle, ještě nikdy jsem, já vím, že to zní možná jako kliše, ale ještě nikdy jsem nenarazila na žádného člověka jako je Deniska, protože my máme jako hodně, ano, stál jsem dá vysvětlit, až moc jako úplně... bez společných věcí, až si normálně říkám, že mě to jako někdy i děsí. Takže třeba my jsme se, vlastně včera jsme se dívali na Titanic jako spolu a ve čtvrtek předevčírem jsme se viděli, koukali na Titanic jakože dohromady, ale každá sama. A prostě tam se to, kilometrů od sebe. No, tam se zase potvrdilo, že máme fakt jako hodně podobné myšlení, nebo jak to říct, Jsme na sebe prostě napojeni. No a jedna z věcí je, že Deniska si bere klidně dvě knížky, i když tu jednu ještě nemá dočtenou, což... Kdyby náhodou, aby nebyla ta čtecí krize, teď nemám co číst. Což já jsem nikdy nepotkala člověka, co by to taky tak měl, jelikož moje mamka zase to takhle nedělá, až ani to nechápe, takže to je prostě skvělý. Tak momentálně čtu sérii After, druhý díl Přiznání, čtu to už po druhý, tuto sérii, protože je to taky srdeční záležitost. Čtu ji asi 3 dny, teda tuhle knížku, a už jsem u konce. A právě kvůli tomu, že jsem moc dobře věděla, že ji ve vlaku dočtu, až pojedu buď od Irči, nebo když pojedu k ní, to se nestalo, protože jsem málo spala, takže jsem, hodinu spala. Jsem ve vlaku spala, takže to jako k tomu nedošlo. Takže teda tato knížka, která vypráví o Tese, mladý studentce, která se dostává na vysokou školu na kolej, kde má kamarádku, která je úplně protiklad teda té Tesy. Má růžový vlasy, je taková opírsingovaná, taková jako, jak to říct, taková jako zlá holka. A má dobrýho kamaráda, který je taky opírsingovaný, takovej bad boy samozřejmě, co se stane. Tessa si s tím Hardinem něco začne. Ale radši nebudu nakousávat, co tam jakoby je v té knížce, musíte si to přečíst, stojí to za to. A dneska mi včera ukazovala trailer na film, protože bude film. Podle prvního dílu Polibek. Já si stejně furt myslím, že mohli vybrat hezčího toho kluka. Mohli, ale... Ale nevím, či se líbí. Ale líbí se mi. Já jsem spokojená. S
Sice jsem měla trošku jinou představu, ale jako spokojená jsem. Pak tady mám ještě knížku Náhradní kluk, to mám teda, když dočtu After, abych měla co číst, od Cassie Westové. Ještě jsem od ní jako nic nečetla, i když jako doma knížky mám. Dostala jsem je k Vánocům, tak uvidím, jak se mi tahle knížka bude líbit. Samozřejmě je to o tom, kdy se rozejde hlavní hrdinka se svým klukem a potká jiného kluka, ze kterým ona se rozhodne, že bude dělat jako fake vztah, protože všem řekla, že přijede s klukem, se kterým už dlouhodobě je, ale nechce, aby všichni věděli, že už s ním není, tak se rozhodne teda pro tuhle menší lež a jak to dopadne, to se potom dozvíte v knížce, to už nebudu prozrazovat dál. Tak a teď jdeme k těm novým. Teď jdeme k novým přírůstkům. Tak já začnu teda, nebo, dobře, já začnu dvěma knížkama, které byste u mě, myslím, čekali a pak se dostanu k těm, které... Které už tolik ne. Tak, já už budu hodná, tak to je thriller, který byste u mě asi čekali, jak už jsem říkala. Je to thriller, kde by měla být hlavní záporačka žena, mladá holka, vlastně spolubydlící, hlavní hrdinky. A já tohle téma mám moc ráda, on ho vlastně zpracoval i John Lutz. Předpokládám, že znáte horor spolubydlící, ať už ten remake nebo ten původní, no horor, thriller spíš. A ono to vypadá hrozně moc dobře. A co jsem si pročítala, tak je to jako čtivě napsané. A tahle knížka hlavně taky hrozně zaujala moji mamku, takže ona mě furt bombardovala, ať už ji konečně koupím. Přitom je stejně ten stav, že to tady máme a nestíháme to číst, ale to je právě to sběratelství. No, to je právě to sběratelství, takže jednou. A od téhle mám teda vysoká očekávání. No, vypadá to dobře. A taky jsme se s Deniskou zhodli, že nás jako děsí, když jsou zlí ženský. To je ještě horší, právě proto to nečekám, ne, že jo? Ono jako, ono je to děsí, když být jako pěkný mrchy zase by se dalo. No, oni jsou, tam ta psychopatie nebo taková nějaká ta narušenost u těch holek je taková hodně oni jako být víc crazy, víc šílený jako. Jo, je to fakt, je to zajímavý, no. Jako jsem na to zvědavá, taky si tu knížku musím teda přečíst. Jo, taky. No a druhá nechtěné, tak to jsou Magdaleniny prádelny, vlastně dívky od svaté Magdaleny, že to byla výborná knížka a tady tahle je podobná na stejný námět. Mělo by to být drsné, hodně takové sugestivní, realistické samozřejmě, protože to vychází ze skutečností. Ten příběh by měl být napínavý a měl by být fakt jako dobrý, takže na to se moc těším. Tu jsem už měla dlouho, dlouho v merku. Jsem furt čekala, že se mi třeba Metafora ozve, že by mi poslali, ale nestalo se, takže tak si koupila. Ano, já totiž hodně kupuju knihy a nejlepší je, že třeba i knihy, které, já vím, že by mi někdo mohl poslat, teď žádný hejt na Metaforu, ale ježišmarja, ale... Posílejte sem knihy, hele, sem ke mně. Jo, ale prostě já, když mi to nikdo nepošle, tak já si to jdu prostě koupit. Protože nevydržíš čekat, že jo? A to krásný, no, podle mě to jakoby, že tak by to udělá mělo být, no. Uděláš ty knížky ze spoluprací brát spíš jako třeba jako nějaký bonus nebo tak, že já vlastně ani nemusím číst, tak jsem si to nastavila, že jo, a nestavě to na tom. No a to je zase jiný téma, to možná trošku načneme v tom, příští no. Videu. Tak, Denisko, teď ty jako z těch dvou chceš, jako. Tak, dám tady to. Já jakožto fanoušek nejen knih, ale i filmu 50 odstínů šedi jsem se rozhodla pro tuto knížku Milostná aféra, kterou sama autorka právě 50 odstínů doporučuje. Tak jsem teda na to zvědavá, jestli mě to chytne úplně stejně jako knižní série právě 50 odstínů, kterou jsem četla asi tak 7x. A není to naposledy samozřejmě, takže... Milostná aféra. 7x. Jsem divná, já vím. A to se taky dostaneme k tomu. Že jsem divná. No, ne, k tomu jakože opakovanému čtení knížek. A to, že Denču potom budu vyspovídávat v těch dalších videích. Tak se dozvíte o čtení knih v světě a Titaniku. Pak ještě knížka Jiskření, to je taky takový erotický román, taky jsem na něj velice zvědavá. Vypadá to, že to bude i čtivě napsané, tak... Myslím, že to má ještě druhý díl, že? Mám za to, že jo, že to má druhý díl. Tak pak dokoupíme. Tak. A ty teda ty knížky, co byste úplně nečekali, protože vlastně díky Šárince, už jsem o ní mluvila, na Instagramu určitě, ona nám ukázala, nebo zase nás dostala zpátky do toho Young Adult světa, kterému jsme se jako vyhýbali. A samozřejmě pořád budeme číst ty dospělácké knížky, bude to naše největší jako parketa, ale na Šárinčino doporučení jsme teda rozšiřujeme sortiment, nebo jak to říct.
nás vždycky byla šťastná, že jsem úplně jako, to spodní patro. Že nečteš no. jenom prostě určitý ten žánr, ale že jako máš... Já jsem vždycky ráda míjela ty jako poličky pro teenagery a říkala jsem si, no ono, už ty knížky od dospěláků, prostě máme kvanta, jako. No tak teďka už chodím i do toho spodního patra, no tak je to... Ale to zajímavý. Já to měla to samý. Prostě už to knihkupectví prolezeš celé, no prostě moc klepáš nahoru tam. No, takže Univerzita výjimečných, já to potom všechno ukážu ještě jednou ve videu, tohle je takový spíš prostě... Já, protože Hunger Games, ono to teda nebude opět, jako je to dystopie, mělo by se tam umírat, samozřejmě jakož taková vyvražďovačka jako Hunger Games, to asi bohužel nebude, ale i tak se těším. Třeba tě to příjemně překvapí ještě. Uvidíme, ne, já myslím, že to bude dobrý. Potom Černooka, tu jsem si zase koupila díky paní autorce, no, paní autorce, slečně, úžasné slečně, Aničce Musilové, kterou jsem viděla, potkala na Juli narozeninách, ona mi byla sympatická už z těch rozhovorů a prostě to osobní setkání mi tak okouzila ta její osobnost, že jsem si tu knižku musela jako koupit, no. Takže... Ona dělala si i mě. Jo, ale ta Anička, ona je fakt úžasná. Ona je tak jako neuvěřitelně taková skromná a taková jako z ní vyzařuje moudrost, jo. To takový člověk má fakt kolem sebe takovou, je moc, moc milá. Fakt strašně moc milý člověk, takže jsem si ji koupila díky Aničce Silové a doufám, že se dožiju autogramu. Ale já myslím, že jo, život je dlouhej, že jo. A kdybych do té doby a ji měla už i přečtenou, tak by to bylo úplně nejlepší. Ale ona není moc tlustá, takže si myslím, že já to je myslím, že to přečtu. No, já jenom kontroluji, jestli to nahrává. No a poslední dvě knížky, tak to jsou knížky z arabského světa. A ty vám tady ukážeme s Deniskou, protože Denisku taky zaujali. Jo. A já se poletím koupit taky, taky hodně brzo. Koupíš, taky si je koupím. Jo. Že oni jsou fakt jako zajímavý, já jsem vůbec nevěděla, že existují, to jsem si myslela, že mám přehled o knížkách. A na to, že já mám ráda jakoby právě tu arabskou tu komunitu a líbí se mi hrozně Tisíc a jedna noc, Vítky, Šehrezáda. Tak taky jako mě to docela minulo. Tak já jsem úplně... Děkuju Šárince. Jo, děkujeme Šárince moc. A když tak odkaz na Šárinku budete mít v popisku Instagram. A doufám třeba, že by časem ona nechce natáčet videa, no. Ale aspoň natáčí videa jsem Market. Já jsem jako jsem si říkala, jestli jo nebo ne. A natáčím teď. No, ale Market, vlastně jsem se Šárinkou hodně kamarádí a Market vlastně natočila o Emilovi. Market, úžasný nový YouTube kanál knižní. Takže na Šárinku, Instagram a Market, YouTube budete mít odkaz v popisku. No, ono už když to tak otevřete, tak se na vás přenese v první díle. Druhou. Aha. Tě vážu, jaká hezčí. Obě dvě jsou pěkné. Obě dvě jsou něčem zajímavý. Obě dvě aj ty šaty, že jsou pěkné. Tak oni měli krásný šaty. Měli, no. Takže tohle by mělo být, já jsem si četla v rychlosti, já se vždycky snažím, než kupuju knížky, koukat se na databázi, aspoň by trošku člověk věděl, aby třeba něco odložil. To jsou tak krásné. Tak mám mapky. A ty knížky jsou vážně úžasně hodnocené. Opravdu jako, že tam je silná láska, jo. Intriky, ano, přesně tak, pletichaření a tak dále, takže jo. Takže to bude číst jedním dechem, si myslím. Jo. A jsou to duologie, takže... Já vlastně ani nevím, o čem to bude pořádně, jakože jo, to, ano, to máš se, nás, máš se ale... jako nechat překvapit. Jo, já se nic zjišťovat nebudu, prostě začnu číst, jo. Takže vůbec jsem nevěděla, že to existuje, ani dneska to nevěděla a zaujalo nás to. A příjemně nás to překvapilo. Uvidíme teda, až to budeme číst. Budeme to číst najednou, co ty na to? Mohli bychom, že? Já bych počkala, než si toto, no. Já si to koupím, hele, až přijedu domů, tak zavítám do Dobrovského a koupím. A nebo potom spolu. A nebo potom spolu a začneme to číst spolu potom. Tak jo, takže chceš ještě něco říct, Dani? Nebo půjdem už na další. Asi už půjdem na další a rozpovídáš si jo, to byl takový začátek, abyste prostě viděli, že Deniska existuje, abyste už dali odběr na YouTube kanál, který už taky existuje. Momentálně ano, v tuto dobu. A díky Irče teda budu natáčet, ne? Jako jak jsem se odhodlávala rok a půl, jestli to zkusím a díky tobě jako... A nenutím tě. Nenutíš. Ty jsi mi dodala tu odvahu to zkusit, protože já jsem byla taková jako zkusím to, neskusím to a pak ale ne, nebudu to zkoušet a ty prostě jsi taková jako, že jsi řekla tak pojď do toho a já jsem řekla no tak do toho půjdu, víš, jako že jsi mě jako... Věcovala by se dalo říct. Tak to, jako tak to mám radost, tak doufám, že to teda všechno dobře to. Já si myslím, že tímto dnem už teda jako bude pravidelně takhle přísun videí. Jo, to je skvělý. A ona dneska fakt, když se s ní bavíte naživo, tak ona o těch knížkách tak krásně mluví. Někdy až moc. No a ona hlavně čte taky jako jo, čte i Young Adult, ale čte i dospělácký knížky a fakt má přehled. Takže si myslím, že bude takový jako svěží vítr. Takový jako zajímavý přínos. No, jakože bude to podle mě, já si myslím, že to fakt bude, že budeš velký přínos tady na tu scénu.
Za mě, já to tak vnímám. Tak pro mě jsi velkým vzorem, tak doufám, že budu aspoň tak jako aspoň minimálně to, spolovněj. Jako, tak to ukončím, že začnu červenat, já se vždycky červenám, to je hrozný. Já jsem strašně stydlivý člověk, takže když se baví někdo o chulosti, o nějakých jakože víš, tak to se červenám, a nebo když někdo chválí, tak se červenám. Ale takže to pravda. Vypnout teda. Já jsem tě úplně rozhodila. Jo, no to já si asi půjdu ještě pro čokoládový bombon. A můžu se kafe uvařit. To bychom mohli. No, tak jo, tak papa. Mějte se hezky a krásný den vám přejeme. Krásný den. Ať každý den stojí za to.